Muzeum Karlova mostu i letos pořádá přednáškový cyklus s názvem Střed a kolize – duchovní, hmotná, názorová. Celkem 5 přednášek povedou odborníci zabývající se touto tématikou od nejstarších dob až po středověk. Téma střed a kolize, ne teda ve smyslu vojenském střetu, ale střety třeba na bázi filozofickém nebo střety na bázi i existenčním, dokonce i náboženském. Ty přednášky jsou samozřejmě pro širokou veřejnost. Měly by být populárnější, byť tedy s tím odborným podtextem, taky ty přednášející jsou veliké kapacity ve svém oboru. Jedna z přednášek se týkala vzestupu a pádu stavitelů pyramid, kterou vedl ředitel Českého egyptologického ústavu Univerzity Karlovy profesor Miroslav Bárta. Pokusil jsem se tady divákům vysvětlit, že to byl dlouhý proces, který měl spoustu proměnných, byla tam vnitřní dynamika vývoje společnosti, vesměs věci, které známe i z jiných časových období. Přednášky hostí Muzeum Karlova mostu až do června vždy jednou měsíčně. Například 18. dubna se budou týkat řecké filozofie východu a západu.